¡Vos, Federico! ¡Fuck the art! Nejaký den to bylo. Když tě bylo s tou rukou. OK, dost. Dívaj! Ten je divný. Je to přední. Ahoj. Ahoj. Známý. Čo? To je záber na těba. Kde? Mého pořadu, to je ten optický kabel. Jak se tě nevidí? Jinak započívaný do hudu. Už tě viděl!